Dnešní video bude věnovaný microblading, zákroku, na kterým jsem byla před 2 lety. Já jsem tenkrát ještě studovala na univerzitě tady v Irsku a my jsme vždycky po zkouškách měli měsíc volna a vždycky to vycházelo na Vánoce, což bylo fajn. Takže hnedka po příletu do Česka jsem možná i druhý den šla na ten microblading a potom po nějakých 20 dnech, teďka už si nepamatuju přesně, co je to minimální jako rozmezí, než jsem odlítala zpátky, jsem šla ještě na korekci. Bylo to takový zvláštní přes ty Vánoce, protože týden až 10 dnů vlastně to obočí vypadá úplně jinak než vlastně ten finální výsledek. Je to tmavý a hlavně, jestli třeba nemáte obočí a necháte si to udělat, tak je to takovej nezvyk. Nechtělo se mě jet až do Prahy, hlavně v tomhle ročním období, prostě kdy všichni šíle ještě s dárkama. Takže jsem si hledala salon prostě v nějaký blízkosti toho domova. No a v Hradci jsem si našla salon About You. Ta paní dělá krásný obočí, přirozený obočí, opravdu odvedla skvělou práci a myslím si, že po těch 2 letech to umí ještě líp. Já jsem hrozný cítě, takže mě to bylo dost nepříjemný. I když jsem měla na sobě nanešenou tu umrtovací tekutinu, která vlastně úplně umrtvila tu pokožku, tak to mě bylo nepříjemný, protože vlastně mě to obočí a celá tato oblast stuhla, takže jsem si přišla, jak když tam mám kámen. Přišlo mě to studený, protože se to vlastně odkrvilo. Takže studený, stuhlý, takže to bylo takový jako nepříjemný a už to mě vlastně v tom mým mozku vyvolávalo takový jako diskomfort. Bylo to hrozně zvláštní a jelikož já nad tím vším hrozně moc přemýšlím a soustředila jsem se na to, tak to bylo nepříjemný, ale říkám, jako nebylo to nic, co by se nedalo vydržet a určitě bych do toho šla znova. Po těch 10 dnů se mi to obočí slouplo. Já jsem teda byla poctivá a pečlivá a dodržovala jsem instrukce od té paní. Aniž bych si teda to obočí nebo ty strupy slupovala, tak musím říct, že třeba ve spaní se mě občas nějaký ty strupy sloupily, takže jsem tady na té jedné straně měla ten strup tak vylouplej, že mě úplně jakoby ten pigment zmizel, což jako byla hrozná škoda, ale fakt jako jsem to nezapříčinila úmyslně, ono vlastně, když se vám to hojí, tak to strašně svědí. A i když se jako ve dne snažíte na to nesahat, tak v noci, aniž byste o tom věděli, se to třeba to místo poškrábete. Ta korekce po tom měsíci byla o něco horší, protože vlastně ono se obtahuje ta rána, která se vám sotva zahojila, takže to bylo o to víc jako nepříjemný a ještě k tomu jste věděli, co vás čeká. Ale na druhou stranu, jako zase říkám, vydržela jsem to. Co se týče ceny, tak si myslím, že každý salon to má jinak a je to dost snadno dohledatelný, takže se mrkněte, prostě začíná to od nějakých, já nevím, 1000 korun až třeba po 10 000, opravdu záleží, ke komu jdete, v jakém městě jdete a jak je ten člověk zkušený. Do toho jednoho roku to obočí vypadalo naprosto skvěle, rozhodně byste nepoznali nějaký extrémní změny. Samozřejmě jako s tetováním, když je to čerstvý, tak je to mnohem slabší ty linky, je to tenčí, je to krásnější, je to přesnější, je to ostřejší. Ale s postupem času, po tom jednom roce až teďka vlastně k těm 2 letům, nejenom, že ten pigment pomalu začal blednout, ale zároveň vlastně ty linky, ty tahy se začaly jakoby rozpouštět, což si myslím, že by někoho možná teoreticky mohlo odradit. Ale já si obočí dokresluju každý ráno, když si nanáším make-up a jako myslím si, že tím, jak si ho já vyplňuju, tak to vůbec jako nevadí a když jsem odlíčená, tak ba naopak ho mám neustále vyplněný, aniž by to vypadalo jako takový ty starý, typický obočí, který se vyloženě tetujou. Takže si myslím, že v tomhle tom je microblading stále mnohem lepší, ale opravdu je potřeba zvážit to, že se časem ty linky vlastně rozpijou
ale zase není to nic hroznýho. I po dvou letech ten microblading stále mám. Myslím si, že teda stoprocentně vybledlo na některých místech. Malinko jako začíná mizet. Ty linky jsou rozhodně teďka tlustší a rozmazaný, ale prostě je stále vidět, že ten microblading mám. Neumím si představit, že bych se jednoho ráno probudila a už by to tam prostě nebylo. Myslím si spíš, že to bude jenom ještě víc postupně blednout a blednout, ale pořád už navždycky to tam bude vidět. Aspoň lehce. Proto bych teďka chtěla jako zdůraznit, že je opravdu důležitý si rozmyslet, jestli vám to za to stojí, jestli to potřebujete a jestli jako jste OK s tím, že něco takového už na tom obličeji budete mít na pořád, i když se teda říká, že po těch dvou letech vám to zmizí. Prostě to není záruka. Je opravdu důležitý jít k někomu, kdo je šikovný, kdo to obočí umí udělat fakt krásný, hlavně už teda z toho důvodu, že vám to obočí zůstane dost možná na pořád. Šla bych do toho znovu? Ano, šla. Nejsem si jistá, jestli na to půjdu hnedka teďka, ale v budoucnosti bych na to určitě šla znovu. Doufám, že vám tohleto video nějakým způsobem pomohlo, že vás bavilo a že vám něco dalo, protože teďka jsem koukala, že spousty influencerů byly na microbladingu, takže jsem vám chtěla vlastně natočit feedback po dvou letech. Pokud máte nějaké otázky, co se microbladingu týče, tak je určitě pište dolů do komentářů, já na ně ráda odpovím. Nezapomeňte odebírat můj kanál a taky můj Instagram. Mějte se krásně, no a já už se na vás budu těšit zase někdy příště. Ahoj!